Chtěli byste slušný bezdrátový reproduktor a neutrácet za něj moc peněz? I pro vás máme řešení. Jsme vám předváděli celou řadu bezdrátových reproduktorů různé kvality, většinou lepší kvality, bohužel také za poměrně dost peněz. Ovšem, dneska má chytrý telefon nebo tablet v podstatě každý a nebudeš si kupovat tablet za 2000, abys k němu kupoval reproduktor za 9000. To teda ne, zvláště teda pro studenta si myslím, že bych byl radši si koupil něco levnějšího. Naštěstí existují i levnější reproduktory. Zkoušel jsem jich celou řadu. A je si nutné říci, že existuje takové rozumné minimum, po které byste neměli jít. A já bych to rozumné minimum viděl u reproduktoru kolem 1000. A musí být rozhodně stereo. To znamená všelijaké takové ty malinké reproduktory, tedy vajíčka, ty bohužel nejsou nic moc, ty vám moc nepomůžou. Creative dělá řadu Creative Muvo. Tady máme dvě ukázky, dva reproduktory z této řady. Toto je Muvo 10 a Muvo 20. Jsou si to reproduktory velmi podobné, jsou plastové, trochu zvláštní. Zní opravdu dudě a plastově. Jejich základní výhodou je to, že mají bass reflex. Oba dva. Muvo 20 je o něco větší, má delší výdrž na baterii, 10 hodin. Muvo 10 má jenom 8 hodin. Přestože tenhle ten větší model je skutečně rozměrově podstatně větší záležitost, mají přibližně stejnou váhu. Tenhle ten váží 900 gramů, tenhle ten váží kilogram. A hlavní rozdíl mezi nimi je ten, že Muvo 20 má trochu větší výkon a dovoluje funkci nabíjení doplňkového. Tady vidíš, že má USB out, takže se z něj můžeš dobít telefon, což ten levnější model neumí. Na druhou stranu, obrovská výhoda toho menšího modelu je, že je menší a že má ucho, což je neuvěřitelně praktická věc, když s tím manipulujete. A hlavně zjistíte, že bez problémů si ho můžete takhle postavit, což bych s tímhletím větším tak úplně už nedělal. Jo, vypadá, že je docela stabilní. Buď jak buď, oba dva hrají velmi podobně a dokonce bych řekl, že ten jejich maximální výkon je přibližně stejný. Jejich hudební vlastnosti jsou si velmi podobné. Já tomu říkám, že hrají jako reproduktor, přes který někdo hodil deku. Neočekávejte tam moc výšek, neočekávejte prokreslenou hudbu. Není to úplně reproduktor pro poslech hudby. Dá se použít takový party reproduktor, kde jako nezáleží moc na těch poslechových kvalitách. Ale je to velice zajímavý model z toho důvodu, že má velmi slušné basy a dá se velmi dobře použít pro filmy, kde to se hodí, basy tam hodí. A pro hry, kde umí pořádně zadunět a pořádně hrát. Velká výhoda je jejich cena. Ten menší stojí zhruba 1500, ten větší stojí zhruba 2000. Já když jsem je srovnával, tak základním dominujícím znakem je velikost. Zjistíte, že ten menší je nepoměrně praktičtější. Jednak kvůli velikosti, jednak kvůli uchu. Jinak jsou se velmi podobné a osobně bych preferoval radši ten menší. Vypadá docela dobře, docela kompaktní. Já bych se ještě vrátil k té hudbě. Zcela upřímně, pokud pojedu někam ven a chci si sebou vzít reproduktor, tak asi nebudu poslouchat výšky v podobě Vivaldiho. Spíš bych chtěl právě nějaký, řekněme tomu, party reproduktor. A já si myslím, zatím, co jsme poslouchali, tak i ten malý zněl na tohle to velmi dobře. A rozhodně, vzhledem k tomu, jak je prakticky, jak se mi velmi, velmi zalíbil. Úplně pro použití na venku dělá Creative ještě speciální reproduktor, který je odolný proti dešti. Nicméně v okamžiku, kdy se bavíme o té levnější třídě, tak si myslím, že tohleto bohatě stačí. Navíc ten reproduktor není vůbec hloupý, dá se používat jako handsfree. Má párování pomocí NFC, to znamená, že se dotknete tím chytrým telefonem, reproduktor, on se spáruje, takže hloupý rozhodně není. Mě na nich vadí spíš detaily, například, že vypínač je vzadu, že se musí nahmatávat, což není úplně praktická věc a potom mají tu nepříjemnou vlastnost, že když je pustíš hodně na hlas a nemají žádný vstupní signál, tak šumí.
A zvlášť ten velký, to Movo 20, má tu nepříjemnou vlastnost, že když ho připojíš k počítači a zároveň ho nabíjíš pomocí USBčka, tak slyšíš krásný brum. A to je bohužel problém. To je bohužel problém, který se týká těch levnějších reproduktorů, ale jak se říká, něco je za něco. Já si myslím, že nabízí velmi zajímavé vlastnosti, je tam mají velmi slušný poměr. Cena vlastnosti, pokud chcete něco lepšího, pokud opravdu trváte na té Vivaldiho hudbě v nejvyšší kvalitě, tak musíte zamířit trochu vyšších vod. Pokud chcete rozjásaný reproduktor, který se bude hodit k tomu, že budete hrát na studentský život. Na studentský život, na podobné věci, tak si myslím, že tak se beru jeden domů. Bohatě stačí.